Ještě nám zahraj. Ještě další, no. Jo, pak. Voláme ještě dál. Na dědečka, ten má velké kladivo, dá do toho 4 rány a už běží na pivo. Do ledničky. Do ledničky se schovat, už to tady ne. Nebo do špajsky. Tak povíky udělala oba. Udělalo bác? A co udělalo? Kolečko zapolámalo. Kolečko. Kolo mlínské. Jo, kolo mlínské. Ale něco neumí. Toto neumíš? Tak hraj, co umíš. Kolo se nám polámalo? Ne. No, Jo, Sarinko, zaspívej snědla, jak to... Měla babka. Jo, měla babka. Zaspívá. ne. To neznamuje tako. O mladíček. O mladíček. O mladíček. O mladíček. Tím byla vyšelka, dělej se.